Georg Parker, narozen v roce 1894 v Bohumíně německé národnosti. Žil v ukrajinském městě Jahotyn, kde pracoval jako zámečník a mechanik v máslárně. Komisí NKVD a prokurátora SSR odsouzen 12. ledna 1938 k trestu smrti a 20. ledna 1938 zastřelen v Kyjevě. Jan Slunský, narozen v roce 1885 v českých zemích, žil v obci Novosilky na Dněpru ve Vyšehradském okrese, pracoval jako ředitel střední školy. Trojkou UNKVD Kyjevské oblasti byl 20. 9. 1938 odsouzen k trestu smrti a 21. 9. 1938 byl zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován byl v roce 1961. Michal Pavlov, narozen v roce 1890 v českých zemích, odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 28.9.1938 k trestu smrti a 2.10.1938 zastřelen v Kyjevě. Vladimír Gross, narozen v roce 1893 v Polsku, žil v obci Nová Petrivka ve Vyšehradském okrese Kyjevské oblasti a pracoval jako dělník v cihelně. Byl zatčen 3. listopadu 1937, komisí NKVD a prokurátora Sovětského svazu odsouzen 10. listopadu 1937 k trestu smrti a 19. listopadu téhož roku v Kyjevě zastřelen. Rehabilitován v roce 1959. František Holoch, narozen v roce 1888 v Teplicích. Žil v obci Avdijivka v Doněcké oblasti, pracoval jako inspektor kvality v Lozivském povrchovém dole. Byl zatčen 4. 1938 a komisí NKVD a prokurátora SSSR odsouzen k trestu smrti a v Doněcku zastřelen. Rehabilitován byl v roce 1989. Antonín Zedník, narozen v roce 1899 v obci Pavlika v Kalinovském okrese Vinnické oblasti. Odsouzen komisí NKVD a prokurátora SSSR 15. prosince 1937 k trestu smrti. 13. února 1938 byl zastřelen v Kyjevě. Alois Struček, narozen v roce 1895 v tehdejším Rakousku, žil v městě Mežiliska, kde pracoval jako listonoš. Byl zatčen 1. 8. 1937 a pro členství v kontrarevoluční organizaci odsouzen komisí NKVD a prokurátora SSSR 28. 9. 1937 k trestu smrti, 15. 10. 1937 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován 12. 7. 1966 vojenským tribunálem Přikarpatského vojenského okruhu. Josef Vali, rodil se v 1894 году, žil i работал v деревне Макаревская v Солтонском районе на Алтае. По национальности был чехом. В ноябре 1937 года был арестован. Обвинен в шпионаже и антисоветской агитации и приговорен к расстрелу. 13 января 1938 года был расстрелян в Бийске в возрасте 43 лет. Карл Башата народился в роце 1888 в чешских землях. По престегуванию до СССР жил в Москве и працовал как глядач. V lednu 1938 byl zatčen a obviněn ze špionáže. Popraven 14. června 1938 na Butovské střelnici ve věku 50 let. Andrej Marčenko, narozen v roce 1900 v Borispolu v Kyjevské oblasti. Žil v českých zemích, kde vystudoval Ukrajinskou zemědělskou akademii v Poděbrádech. Pracoval pak jako vedoucí laboratoři lihováru v Kujmišově. Zatčen 14. března 1937 za údajnou špionáž pro Československo. Vojenským tribunálem Kyjevského vojenského okruhu byl odsouzen 13. července 1937 k trestu smrti. Zastřelen v září 1937 v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1959. František Ondřej Mašek,
Narozen v roce 1889 v obci Dorostoč v Mnišském okrese Rivnenské oblasti. Žil v městě Faspiv, kde pracoval jako dělník v družstvu Kyrova. Odsouzen komisí NKVD a prokurátora SSSR 26.11.1937 k trestu smrti a 7.12.1937 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1958. Josef Mičan, narozen v roce 1895 v českých zemích, žil v městě Tetí v Kyjevské oblasti, kde pracoval jako instruktor pruhářských prací na střední škole. Byl zatčen 16.12.1937 komisí NKVD a prokurátora SSSR 7.1.1938 odsouzen k trestu smrti a 19.2.1938 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1958. Anna Lozinská Biková, narozená v roce 1899 v českých zemích, odsouzena komisí NKVD a prokurátora 4.11.1937 k trestu smrti a téhož dne zastřelena v Kyjevě. Tomáš Prokeš, narozen v roce 1884 v českých zemích, bydlel v obci Malá Ofirna ve Fastivském okrese, kde pracoval v kolchoze. Odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 1.10.1938 k trestu smrti a 13.10.1938 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1958. Cyril Mytnický, narozený v roku 1896 na Slovensku, zrejme slovenskej národnosti. Žil v obci Hermaniuka v Obuchinskom okrese, kde pracoval ako kovář v kolchoze. Komisiou NKVD a prokuratúrou ZSSR odsúdený 19.12.1937 na trest smrti a 26.12.1937 zastrelený v Kyjeve. Rehabilitovaný v roku 1989. Ivan Dudík, narozen v roce 1889 v českých zemích. Žil ve vesnici Myškino v Baškirské autonomní sovětské socialistické republice. V říjnu 1938 byl zatčen. 24. listopadu 1938 popraven ve věku 49 let. Jaroslav Novotný, narozen v roce 1893 v českých zemích, žil v Luhansku a pracoval jako zámečník na závodě Artema. 13. listopadu 1937 byl odsouzen k trestu smrti a zastřelen v Luhansku, rehabilitován v roce 1959. František Skácel, narozen v roce 1900 v českých zemích, žil v Doněcku a pracoval jako hlídač na šachtě číslo 29. Byl zatčen 27.2.1938 rozhodnutím trojky UNKVD Doněcké oblasti odsouzen k trestu smrti a zastřelen v Doněcku. Rehabilitován v roce 1958. Josef Korňa, narodil se v 1902 roku na teritorii современné Čechie. После переезда в СССР жил в Красноярске и работал на заводе «Красмаш» слесарем. В апреле 1938 года был арестован. Расстрелян 27 июля 1938 года в Красноярске. Vladimír Vrbata, narozen v roce 1893 v Ozerjanech v Olevském okrese Žitomirské oblasti. Žil v obci Mironivka v Mironivském okrese, kde pracoval jako dělník na železniční stanici. Odsouzen trojkou NKVD Kyjevské oblasti 19.3.1938 k trestu smrti a 10.4.1938 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1958. Josef Veselý, narozen v roce 1872 v tehdejším Rakousko-Uhersku. Žil v obci Nová Markivka v Polivském okrese, v době zatčení byl bez zaměstnání. Odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 9. října 1937 k trestu smrti a 16. října 1937 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1989. Viktor Čaplík, narozen v roce 1890 v Jihlavě, žil v obci Konstantinivka v Doněcké oblasti, kde pracoval jako holič na zdravotní stanici. Byl zatčen 4.2.1938 a zvláštní poradou NKVD SSSR odsouzen k smrti a v Doněcku
zastřelen. Rehabilitován v roce 1989. František Kusák, narozen v roce 1896 v českých zemích, zatčen 17. března 1938 trojkou UNKVD Kyjevské oblasti, odsouzen k trestu smrti a 8. října 1938 zastřelen v Kyjevě. František Mudrak, narozen v roce 1895 v obci Korničajska ve Valinské gubernii. Narodnost měl českou. Byl zatčen 10. března roku 1938 a trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 3. října roku 1938 odsouzen k trestu smrti a zastřelen v Kyjevě. Иосиф Девиш родился в 1894 году по национальности чех. Проживал в городе Бийск в Алтайском крае. На момент ареста нигде не работал. В июне 1938 года был арестован и обвинен в шпионаже, контрреволюционной деятельности и антисоветской агитации. 17 ноября 1938 года был расстрелян в Бийске в возрасте 44 лет. Jan Zámostný, narozen v roce 1884 v Kounicích v českých zemích. Žil v obci Staré v Boryspilském okrese. Pracoval jako hlídač ve skladu obilnin. Odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti k trestu smrti a 2. října 1938 byl zastřelen v Kyjevě. Georgij Krutí, narozen v roce 1898 v Přemyšlu. Vystudoval polytechniku v Brně a pracoval jako docent chemie na učitelském ústavu v Kremenčuku. Poprvé zatčen v roce 1931 a pro ukrajinský nacionalismus odsouzen na 8 let gulagu. V roce 1938 zastřelen v Kyjevě. Jan Barka, narozen v roce 1890 v obci Verbivci v českých zemích. Odsouzen trojkou UNKVD v Kyjevské oblasti 21. října 1938 k trestu smrti. Zastřelen 23. října 1938 v Kyjevě. Petr Dvořák, narozen v roce 1892 v obci Varavora. V českých zemích zatčen 24. 5. 1938. Odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 3. 10. 1938 trestu smrti a 1. 11. 1938 v Kyjevě zastřelen. Josef Bureš, narozen v roce 1893 v českých zemích, žil v obci Bočky v Polském okrese. Pracoval jako rolník v kolchoze. Byl odsouzen 29. října 1937 v trestu smrti a 10. listopadu 1937 v Kyjevě zastřelen. Rehabilitován v roce 1989. František Culeka, narozen v roce 1889 v Dolní Lhotě v českých zemích, odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 29. října 1938 v trestu smrti a 1. listopadu 1938 zastřelen v Kyjevě. Vladimír Bohdan, narozen v roce 1891 v městě Slavuta ve Chmelnické oblasti. Žil v městě Polisky v Polském okrese. Pracoval jako předák v milařském sovchozu Chabu. Odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 17. října 1937 k trestu smrti a 28. října 1937 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1989. Ivan Galanek, narozen v roce 1898 v Antonivce v Jaslavském okrese, kde pracoval v kolchoze. Zatčen 1. 8. 1937 pro členství v kontrarevoluční organizaci komisí NKVD a prokurátora SSSR, odsouzen 28. 9. 1937 v trestu smrti a 15. 10. 1937 v Kyjevě zastřelen. Rehabilitován vojenským tribunálem Přikarpatského vojenského okruhu 12. 7. 1966. Josef Čapek, narozen v roce 1895 v Břeclavi, odsouzen trojkou UNKVD v Kyjevské oblasti 25. září 1938 k trestu smrti a 3. října 1938 zastřelen v Kyjevě. Jan Bednář, narozen v roce 1892 v Malinu v Žitomirské oblasti, žil v obci Piskivka v Borodianském okrese a pracoval jako dělník v místní sklárně. Odsouzen komisí NKVD a prokurátora Svazu sovětských socialistických republik 26. listopadu 1937 k trestu smrti a téhož dne v Kyjevě zastřelen.
rehabilitován v roce 1959. František Blažek, narozen v roce 1893 v obci Plašovec v Českých zemích. Zatčen 2. července 1937 a trojkou UNKVD Kyjevské oblasti, odsouzen 28. srpna 1937 k trestu smrti a téhož dne ke střelbě v Kyjevě. Vojtěch B.M., narozen v roce 1896 na nezjištěném místě v Českých zemích, odsouzen trojkou UNKVD Kyjevské oblasti 25. září 1938 k trestu smrti a 3. října 1938 zastřelen v Kyjevě. Jan Ševčík, narozen v roce 1984 v Českých zemích. Žil ve městě Černobyl a pracoval jako vedoucí pekárny potravinář. Charčovník. Komisí NKVD a prokurátora SSSR odsouzen 10. 11. 1937 k trestu smrti a 19. 11. 1937 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován v roce 1989. Martin Šimro, narozen 1. 5. 1900 v Predmieru, okres Žilina, slovenské národnosti. Žil v Kyjevě, kde pracoval jako technik a vedoucí závodu na výrobu lékařských chirurgických nástrojů. Zatčen 25. 9. 1938 za špionáž pro Československo a trojkou UNKVD 21. 9. 1938 odsouzen k trestu smrti. A 25. 9. 1938 zastřelen v Kyjevě. Rehabilitován 14. 12. 1988. Antonín Šiško. Rodil se v 1895 году в českém городе Левич. После переезда в СССР жил в городе Курган и работал охранником Курганского мясокомбината. 14 февраля 1938 года был арестован и обвинен в шпионской диверсионной деятельности. Расстрелян. 13 апреля 1938 года в возрасте 42 лет. Иосиф Крытил родился в 1905 году в селе Крупня Волынской губернии в Российской империи. По национальности был чехом, имел высшее образование. В советское время жил в городе Пермь и работал прорабом в компании «Уралэнерго». 25 марта 1938 года был арестован и обвинен в шпионаже. Расстрелян. 22 июля 1938 года в возрасте 33 лет. Jan Pučochář, narozen v roce 1875 v obci Komena v Českých zemích. Zatčen 23. dubna 1938 trojkou NKVD Kyjevské oblasti. Odsouzen 25. září 1938 trestu smrti a téhož dne v Kyjevě zastřelen. Harry Vábra. Narodil se roku 1895 jako vídeňský Čech. Přesídlil do sovětského Ruska a žil v Leningradu. Byl docentem Ústavu strojního inženýrství socialistického zemědělství. V říjnu 1937 byl zatčen a 10. prosince 1937 zastřelen v Leningradu ve věku 42 let. Adolf Hladík. Narodil se v roce 1885 jako Čech v gruzínském Tiflisu, dnešní Tbilisi. V sovětské době žil v Irkutské oblasti a pracoval jako mechanik v Lihovaru. V říjnu 1937 byl zatčen a 5. října 1938 popraven v Irkutsku ve věku 53 let.